Když doma pěstujeme kaktusy, jak poznáme, že už je máme přesadit? Ten čas nachází v okamžiku, když se na ten kaktus podíváme a vidíme, že ten květináč se začíná deformovat. To znamená, že ty kořeny tlačí na tu stěnu. Nebo se podíváme ze spodu a vidíme, že začínají kořínky vylízat ven. A nebo prostě ten kaktus jako takový přerůstá tu hranu toho květináče. To je ten okamžik, kdy začneme s přesazováním. Asi se na to budeme muset vzít rukavice. Já mám na to takový šikovný fígl. Dá se použít takový měkký květináček, který si jednoduše nasadíme na vrch kaktusu a teď už s ním můžeme krásně manipulovat. Tak je za něj uchopíme a vyndáme ho ven. Je nutné samozřejmě tu zeminu, která tam zbyla, důkladně očistit. Takže nahrubo asi to vezmeme rukou, ale chce to u kaktusů očistit opravdu důkladně, až budou úplně kořínky čisté. Takže hodí se k tomu buď nějaký kolíček nebo pinzetu můžeme použít a důkladně si dáme práci a zem z toho vyšťovráme ven. Já jsem slyšela, že kaktusy mají jakési čekací kořínky, jestli to říkám správně, ty vidíme taky? Přesně tak, čekací kořínky, to jsou mladé kořínky, neboli to světlé kořínky, to jsou kořínky, které čekají na to, až na jaře se kaktusy začnou zalévat, takže vlastně dávají tu první výživu, začnou se rozrůstat, zakořeňovat a jsou ty základní kořínky, které ten kaktus potřebuje. Pozor, tady je takový sloupový, nebo také se tomu říká řepovitý kořen. Mm. To je centrální kořen, ten se nikdy nesmí poškodit, tím bychom kaktus samozřejmě zahubili. Jaký bychom měli použít substrát? Zemina pro kaktusy by měla obsahovat rašelinu, potom zahradnický substrát, který by měl být kvalitní, a substrát nebo zeminu ze zahrady, která obsahuje jílové složky. Potom na takové odlehčení se tam používá křemičitý písek nebo říční písek, potom antuka, která by měla být trošku hrubší, ne úplně prachová, zeolit a na doplnění ještě se používá také lávová drť, v tomto případě trochu jemnější. To je poměrně dost věcí. Neexistuje takový substrát už třeba namíchaný? Existuje kvalitní substrát, který je určený přímo pro kaktusy a sukulenty. A všechny tyto složky, co jsme si tu vyjmenovali, jsou v něm obsažené. Což je perfektní, nemusíme zbytečně jednotlivé komponenty schánět. A máme je tu ve správném poměru namíchané. Jakou máme použít nádobu? Je lepší používat květináčky hranaté než ty kulaté, protože poměrně dobře se dají rovnat, nezabírají zbytečně místo a pro ty kaktusy jsou výhodné. A také je lepší používat plastové květináče než ty keramické, protože do těch keramických se kořínky kaktusu zachytávají, vrůstají a poměrně těžko potom se ten kaktus z toho dostává. Dáváme tam nějakou drenážní vrstvu nebo ji kaktus nepotřebuje? Určitě u kaktusu je to nutné, možná víc ještě než u ostatních rostlin. Já v tomto případě použiji tedy tady tu lávovou drť, kterou dáváme na dno. Tady ten květináč není o moc větší než ten předchozí, nevadí to? Naopak, nový květináč by měl mít maximálně o centimetr větší než byl ten původní. Nikdy by ty kořínky neměly přijít přímo na tu lávovou drť. Musíme tam dát trošičku vrstvu země. Takže zakryjeme lávovou drť zemí a teď už můžeme kaktus vsadit. Ještě možná, než ho tam vsadíme, vyplatí se zkontrolovat zdravotní stav kořínků. Někdy se tam mohou objevit škůdci. Pozor na to, pak by se kaktusy samozřejmě museli máčet ve vhodném insekticidu. Ta hloubka by měla být jen několik málo centimetrů pod okraji toho květináče. Teď vidíte, že tu zem tam dodávat bude poměrně složité. Vyplatí se použít takové jednoduché sypátko. Do toho si substrát nabereme. A krásně ten kaktus takhle obsypeme. Můžeme ten kaktus hned zalít a případně i nějak dohnojit? Určitě ne, ta zálivka by byla špatná, ty kořínky by v tuto dobu začaly zahnívat. Se zálivkou klidně můžeme měsíc až dva počkat a pak pozvolna začneme zalévat. Ale samozřejmě v tom okamžiku už kaktusy musíme mít umístěni na světlém a teplém místě. Co se týká výživy, tak zase v tomto případě určitě použijeme speciální hnojivo, které je přímo určené pro kaktusy a sukulenty. Budeme zhruba dvakrát až třikrát měsíčně přihnojovat. Stačí do 3-litrové konvičky přidat jednu odměrku a máme vyhnojeno. Vyhlašujeme vítěze soutěže o cenu, kterou věnovala firma Tospur SRO dodavatel a Izolační skla AS výrobce. Ten, kdo správně odpověděl na otázku, jak lze odstranit rosení oken za A výměnou skla a byl vybrán, vidí své jméno na obrazovce.
Vyhlašujeme vítěze soutěže o cenu věnovanou společností Dacom Pharma SRO, výrobcem doplňku stravy napomáhajícímu hubnutí Colafitslim s chytosanem. Ten, kdo správně odpověděl, že je důležité, aby přípravek napomáhající snižování váhy obsahoval za B chytosan, vápník a čistý krystalický kolagen a byl vybrán, vidí své jméno na obrazovce. Ta dnešní listárna bude o šikovnosti našich diváků. První dopis je od paní Drahomíry Galové z Jablonca u Bratislavy. Píše, že pěstuje okrasné legenárie lahovitého tvaru. To jsou takové okurky, které moc nechutnají. A tak se rozhodla, že je nechá dozrát a vysušit a začala je omalovávat. A kromě toho z nich začala vyrábět různé užitkové předměty, například krmítka pro ptáčky. A pak tu mám dopis z Vlašimi. Poslala nám ho paní Hana Vošická. Píše, že manžel jí vyrobil na sušák na prádlo střížku, takže celoročně v pohodě suší prádlo venku, ať leje, nebo je hezky, anebo může i padat sníh. A aby se nenudila, tak stůje místo těch klasických tvarů vystříhala koule, doplnila kloboukem a vodník je na světě. A tenhle dopis je z Kroměříže od Jana Hamžíka. Ten při hrabání listí zjistil, jak je to obtížné to listí pytlovat. A tak si na to vyrobil takové udělátko. Na kovovou obruč připevnil opěradlo ke stromu, na kterém je namontován kožený pásek. Na obruči jsou připevněny 4 háčky, na které se pověsí prázdný pytel. A pak už můžete klidně pytel plnit oběma rukama. Po naplnění jen odepnete a nasadíte další. Z Vendrině, ta je až u Třince, nám píše pan Janiček, díval se na ten nápad pana Jana Štefana, který pomocí starého budíku otevírá slepicím dvířka. On říká něco podobného, mám taky. Ovládám to z okna ložnice do kurníku pomocí silonového vlastce. Ale pozor, obdobným dálkovým ovládáním pouštím na dvůr také svého lesana z klece, pokud je přechodně uzavřený v kotci. A ještě jeden dopis, ten je od pana Jiřího Zatloukala z Frýdlantu nad Ostravicí. Ten nám poslal obrázky svého vlastnoručně vyrobeného dvouosého vozíku. My bychom rádi někdy na jaře, až zmizí ty sněhové závěje, navštívili Frýdlant nad Ostravicí, navštívili pana Zatloukala a představili vám ten jeho nápad při práci. Stejně jako jsme to udělali na podzim, když jsme byli v Jirnech u známého kutila Václava Sůry. Potřebujete ohnout plech? Máte 3 možnosti. Těžkou hýbačku v dílně nebo přenosnou hýbačku do svěráku a já vám ukážu možnost 3. Vyrobil jsem si ji sám, je to jednoduché. Složím tadyhle podlážku, na tu si stoupnu, tam mi dělá protitah, protiváhu, nemusím mít žádné upínání do svěráku. Jednoduchým způsobem upnu plech, stoupnu na podlážku, ohnu, hotovo. Vyhlašujeme novou soutěž o cenu, kterou věnovala společnost Trido, výrobce garážových vrat Trido Evo s patentově chráněným systémem montáže vrat bez bourání. Soutěžní otázka zní, je možné tato vrata namontovat i v zimě? Za A ne, za B ano, výměna vrat bez bourání trvá jen 3 hodiny. Správnou odpověď posílejte ve formě SMS ve tvaru 3, mezera A nebo B na telefonní číslo 906 0210 a to do středy 1. února do 12 hodin. Jeden divák, který správně zodpoví soutěžní otázku, získá poukaz na slevu 5000 korun na sekční garážová vrata Trido. Soutěžní otázku také najdete na www.iprima.cz v sekci pořadu receptář a také na www.telereceptar.cz. Teď nás čeká krátká přestávka, ale hned po ní další hromada nápadů a inspirací. Třeba rady docentky Uhrové, jak zacházet s tropickým ovocem, které je běžně k dostání. Ale vy netušíte, jak se to jí a jak to chutná.
Možná trochu rozlobíme vydavatele reklamních katalogů, kteří v nich nabízejí obrázky výpěstků, jaké příroda vytvořit nedovede. Ale za to vám ukážeme, jak se to dělá, abyste se při pěstování ovoce aspoň vzdáleně těm počítačovým výtvorům přiblížili. Budeme mít i rady pro začínající chovatele plazů a povíme, jak zacházet s agamou, která se prý dá i ochočit. Tak radši zůstaňte u televizoru, abyste o to nepřišli. Já jsem se na internetu dočetl, že chci-li začít s chovem plazů, tak tou nejlepší variantou je agama, že je prý nejméně náročná a že se u ní člověk může dopustit nejméně chyb. Znamená to, že když o tom nic nevím, tak bych si ji mohl pořídit a přinést domů? Takhle jednoduché to určitě není. 100% pokud se tedy rozhodnete plazy chovat, tak by bylo dobré se poradit třeba s chovatelem nebo s veterinářem, nejlépe s nějakým odborníkem, aby ty podmínky pro chov toho plaza byly optimální, protože, a to si málo majitelů a tedy začínajících chovatelů uvědomuje, bohužel plazy jsou strašně moc nároční na ten chov, na podmínky, v kterých žijí, na takzvané zoohygienické podmínky, a pokud uděláme chybu v té péči, tak to se velice často potom odrazí v nemocech, které se potom velmi špatně léčí. Dobře, pojďme tady začít od začátku. V čem takovou agamu tedy chováme? Jak by mělo to terárium být velké? Z jakého by mělo být materiálu? Tak tady vlastně máme jenom ukázku jakého transportního terária. Terárium většinou bývá skleněné, tak abychom tady na to naše zvířátko viděli, protože samozřejmě není to pes ani kočka, to znamená nějaké velké mazlení, tam nepřichází vůbec, i když agamy právě k tomhle jsou vhodné, oni se dají snadno ochočit. Já bych možná mohla, pojď za to, nám to ukázat. Ano, on se nám sice trošku brání, brouček. Čili chováme v teráriu, to terárium speciálně u těch agam by prosím mělo být čím větší, tím lepší. Pro toho dospělého zhruba optimální 200 až 300 zhruba litrů objemu. Měl by tam prosím také být, a to se dostávám k další vlastně podmínce toho chovu, a to je teplota, měl by tam být také topný kámen, tak aby vlastně to zvíře si mohlo, pokud by potřebovalo teplo, tak aby se mohlo zahřát. Ten topný kámen mívá kolem 40 stupňů, asi jinak ta optimální teplota pro chov agamy je kolem těch 29-30 stupňů, s tím, že pozor, mělo by tam být i chladnější místo, kolem těch 23-25 stupňů v tom teráriu. To znamená, že my vlastně v tom teráriu bychom měli vytvořit takový kompletní mikrosvět, kde se ten plaz může ohřát, ale kde se může zároveň i tedy schladit, pokud potřebuje. Přesně tak, ano. Napadá mě další otázka, jak je to s vodou, jak je to s takovým pitným režimem takového plaza? Agamy nepotřebují jakoby vyloženě vodu k pití, oni se mají správně rosit. To znamená, že vlastně jenom klasickým rozprašovačem rosíme, vytváříme vlhkost v tom teráriu, s tím, že ovšem některé se rádi koupou, takže potom ta stojatá voda by tam mohla být jenom pro ten účel toho koupání. Jaká je přirozená domovina agamy? Aby jsme si udělali jenom obrázek o tom, jaké prostředí se jí vlastně snažíme vytvořit. Agama vousatá pochází z Austrálie, to znamená, ona je spíše pouštní plaz, čili to je vlastně také správná ta připomínka, proto ta vyšší teplota vhodná a proto také ta optimální vlhkost nemusí být nějaká zásadní a stačí to rosení. Velmi důležitou otázkou, co se agamy týče, bude asi to, čím jí máme krmit. Ano, naprosto přesně tak. Výživa je strašně důležitá vlastně u všech plazů, nejen u těch agam. Agama je takový, jak spíše všežravec, pojď zlato. Tak. To znamená, že ona baští, koukám, že si u nás líbilo, ona baští jak hmyz, tak také rostlinnou stravu, což nakonec můžeme vidět i tady. Základ tvoří hmyz, to znamená třeba cvrčci, to jsou takový dostupný hmyz, který se dá běžně koupit, nebo mouční červy, můžeme i šváby krmit, ale pozor, je tam jedna důležitá věc, speciálně pro začínající chovatele, musí ten hmyz bedlivě hlídat, protože když vám takový cvrček nebo šváb uteče, tak se ho potom dlouho nezbavíte, cvrčka z knihovny nevylovíte, takže to je jediná věc. Znamená to tedy, že když se rozhodneme, že budeme chovat plazy, tak bychom ale měli počítat s tím, že s tím plazem my vlastně budeme chovat ještě právě ty cvrčky, ty šváby, ty moučné červy. Ano, naprosto přesně tak. To znamená, pokud to třeba někomu vadí, měl by s tím rovnou počítat, protože někdy si ten budoucí chovatel řekne, no tak co, že jo, tak on baští, jak tady třeba vidíme zeleninu, ovoce, tak já ho budu krmit jenom tím, a to by bylo velmi špatně. Protože právě u těch plazů je ta pestrost té výživy strašně důležitá.
Protože přece jenom agama v domácích podmínkách není ve svém přirozeném prostředí, tak mě napadá, jestli nemáme tu pestrost té stravy doplňovat například nějakými vitamíny. Ano, stoprocentně. To platí zase obecně pro plazy. Určitě ano. Jsou preparáty, které jsou přímo určené, které hlavně obsahují vápník, vitamin D3 a vlastně další minerály, které jsou přímo určené pro plazy a ty jednoznačně zhruba jedenkrát za týden v tom doporučeném dávkování přidáváme. Ano. Já vím, že ve svém přirozeném prostředí se obecně plazy zazimovávají. Když se rozhodneme chovat doma, ztratí oni tuhle svoji přirozenou vlastnost, anebo se snaží zazimovat i v tom teráriu? Druhá možnost je správně. Oni se snaží, pokud tu možnost mají. Já jsem zmiňovala to chladnější místo v tom teráriu a to je právě z toho důvodu, aby pokud si v tomto případě agama řekne, že je právě čas se zazimovat, tak aby si mohla zalézt, ona vlastně na několik dní až týdnů přestane přijímat potravu, je taková jako spíš málo aktivní a v té době jenom jí sledovat, jestli jako všechno probíhá dobře, jestli na ní nejsou nějaké známky nemoci, ale v každém případě zazimuje se sama, ano.